Dneska budeme vyrábět na ušnice z polymerové hmoty. A jedny takové mám právě na uších a taky tady v krabičce, abych vám ukázala, co všechno se dá vyrobit. Tady jsou takové obloučky a v té žedý barvě byla taková růžová a zelenkavá. Tady jsou takový čistě bílý, takový zvláštně hrubý a je na nich předělaný ještě korálek. A no, ty se mi líbí hodně, takový minimalistický, ale fakt moc hezký. Ty, co mám na uších, ty se mi zase tak nejsou jako moji favoriti. Takový šedý a v tom jsou modrá zase barva. A ty šedý jsou přimíchaný takový jakoby ťupičky, takový tečičky. Takže si vyzkouším tyhle ty bílý. A prozradím vám, že já jsem byla na kurzu právě výroby takovýhle náušnic, ale právě z polymerové hmoty jsem vyrábila už asi před 15 lety různý šperky, brože, roztahováky do uší, různý vtipný dárky pro kamarádky a tak. Takže jsem zase po letech k tomu trošku přičuchla. Šla jsem i přímo na kurz, kde nám právě ukazovala holčina, jak se s tím ještě může dál pracovat a rozvést vlastně ten materiál. Tyhle ty byly moji favoriti, nebo jsou ty barevný, co jsem ukazovala před chviličkou. Melu a nestíhám reagovat na video. Tak vám ukážu, jak na to, abyste si takový náušnice taky mohli vyrobit. Tak základ je, že podložka by měla být papírová a teď mi právě došlo, že tam musím pod to dát ještě nějakou desku, abych si nepořezala stůl. Takže mám takovouhle desku starou, na který řežeme různý obrázky. Takže tu jsem dala pod to a přesto jsem si dala papír. Aby mi neutíkal ze stolu, tak jsem se ho přilepila papírovou páskou k tomu stolu. Tak a teď vám ukážu tu zázračnou polymerovou hmotu. Je to víceméně jako Fimo, ale používám značku Cernit, která je trošku kvalitnější. Kdo ví, nevím, prostě nějak jsem to slyšela, tak ji používám taky. A tyhle ty kostičky jsem měla ve skříni 10 let, jo. Už je setřená doma z potřeby, takže jsem si říkala, že je zas nevyhodím, prostě mi doma zbyly, takže jsem je vytáhla a řekla jsem si, že je využiju a řekla jsem si, že použiju tuhle tu nádhernou modrou. Je opravdu ta barva, ta hmota taková tuší. Tak vyndala jsem si sklenici, která má hladký povrch, abych mohla rozválcovat vlastně tu hmotu a taky skleničku, ve které mám vodu a hadřík. Sundala jsem si všechny prstýnky a ještě jsem si připravila skalpel a vlastně nůž z řezáku pro to manipulování, pro to vykrajování z té hmoty. Tak hmotu otevřu. Ono je fantastický, že oni dělají ty hmoty různě metalický, průhledný, s různýma příměsama a ty hmoty se dají navzájem taky míchat. To jste mohli právě vidět na těch náušnicích, že vidíte, je to hrozně suchý, jak je to starý ta hmota, ale to nevadí, to rozpracujeme. Prostě na těch náušnicích jste mohli vidět, že tam jsou různý jakoby kousky barevný, takže se s tím dá pracovat jako s plastelínou a můžete si smíchat různý ty hmoty, ty barvy dohromady a tak vytvořit úplně unikátní odstín nebo nějaký zajímavý žíhání nebo puntíky nebo co se vám podaří v té hmotě vymodelovat. Protože ta hmota opravdu stará, tak je strašně tuhá, takže mi strašně dlouho trvalo jí zahřát a rozpracovat, aby prostě nepraskala. A už mám takovouhle kuličku. Namočím si vlastně tu skleničku vodou, aby se mi nepřilepovala k té hmotě. A jdeme válet a snažím se vyválet placičku rovnoměrnou. Jak vidíte, stejně se mi to na to lepí, použila jsem málo vody. Takže ještě navlhčím a válcuju, aby mi vznikla krásná rovnoměrná destička. Tak já piju kafičko. Každopádně naznačovala jsem, že na kurzu jsme měli na rukách rukavice silikonový, aby jsme nedělali rukama obtisky do té hmoty, aby to opravdu bylo čistý a krásný. Ale kdo mě znáte, tak já jsem prostě čunčo, co nemá trpělivost a chci mít všechno hned. A nevadí mi, že to není dokonalý. Každopádně ta slečna, co nás učila na workshopu, tak opravdu vyrábí náušnice, u kterých byste prostě nepoznali, že to není dělaný strojově. Má je naprosto dokonalý a nádherný. Tak. A tady já si maluju vlastně na papír nějaký tvary, jaký by se mi líbily z toho vyřezat.
protože ta hmota je opravdu fantastická, že se ní dá vyřezat víceméně úplně cokoliv. A dají se dělat opravdu, můžete prostě pustit fantazii z ústy, protože dají se z toho válcovat i různý žížalky, který pak vyválíte a spojíte. Máte z toho vlastně takovou jakoby obruč, nebo jak to říct, různý kroužky, oválky. Můžete z toho vyřezávat, můžete prostě použít jakýkoliv nástroje, taky vykrajovátka, třeba který se používají na perníčky. Můžete prostě si opravdu vyhrát, klást na sebe různě ty vrstvy, různě je prořezávat a tak. Takže určitě, kdo se do toho chcete pustit, doporučuji kouknout se třeba na Pinterest nebo někam na internet na inspiraci, protože se s tím dá opravdu dělat ledacos. Já jsem si řekla, že si vyrobím takový echt právě čistě modrý a budu mít tvar takový améby nebo takovýho, já se s ní trošku jako covidu, takový prostě jako pichlavý kolečko a bude mít uprostřed dírku oválek. Takže podle fantazie čistě vyřezávám. Samozřejmě ideálně byste si tu šablonku měli připravit předtím třeba z kartonu, dát si ji na to a podle toho vyřezávat, podle toho skalpelu, ale já prostě jedu na plint a sázím na to, že potom, až to budu mít vypečený z trouby, suchý, stvrdlý, tak ještě to dobrousím ručním brouskem a ten tvar si jako zdokonalím. Tak teďka vyřezávám ten vnitřní oblouček. No a opravdu jsou neuvěřitelné věci, co se s tím dá dělat. To vám ještě taky ukážu, že ten povrch může být různý, můžete tam různě obtisknout do toho třeba nějakou látku, krajku nebo korálky. Jo, nebo do toho taky jsem viděla, že někdo zapéká alopál a dělá to takový jako stříbřitý do toho efekty. Nebo různý třpitky, jo, všechno možný, dá se to různě lakovat, aby to mělo lesklej finish, nebo naopak matovat, aby to mělo matný finish. Tak takhle vypadá takováhle ta střepatka, jak vidíte, hned mi to upadlo. Já jsem prostě takový expert, ale líbí se mi to, prostě takováhle střepatá náušnice. Ještě teďka trošku rovnám a koukám se, kde, co a jak. Ta holčina, co nás učila na workshopu, tak nám taky ukazovala, že byste měli dát pozor, abyste na tom právě neměli různý obtisky, špínu, prach a chloupky. Takže ona to z toho jemně jakoby odstraňovala, aby to opravdu měla dokonalý. Mě to zas tak prostě na tom uchu netrápí, když to dokonalý nebude. Tak, ale já to taky nikde neprodávám, jo, takže o tom to je ale určitě taky. Ona prostě to má opravdu krásný, dodává to do obchodu a ty její náušnice, ty její výrobky vypadají naprosto profesionálně. Tak a jdeme vyrobit teda proti ní úplně stejnou nebo hodně podobnou náušnici do druhého ucha. Takže kafičko, já se taky napiju správně. Tak a to je vlastně ta největší sranda, zase rozpracovat ten materiál. Když si koupíte to Fimo nebo ten Cernit čerstvý, tak bude určitě měkký rovnou a nebudete se s tím muset takhle trápit jako já. Já jsem prostě chtěla být ekologická a chtěla jsem zpracovat ty starší materiály, které jsem doma objevila ve skříni. Byly zabalený v celofánu, takže by teoreticky mohly vydržet. Tak a zase válcuju placičku, myslím na to, aby se mi to nepřilepilo, takže namáčím ten povrch sklenice. A teď jsem na to normálně vrzla tu původní, kterou jsem vyřízla, a podle ní jsem vyřízla tu druhou. Samozřejmě jsme k sobě přilepili, jo, to vám můžu prozradit rovnou. Takže doporučuji opravdu si tu šablonku předtím nakreslit, vystříhnout a snažit se dělat to čistěji než já, jo. Ale pokud vyrábíte pro sebe a nevadí vám takovýhle nedostatky, tak si to dělejte, jak chcete, třeba jako já. Kdybych vyrábila pro kamarádku třeba, tak bych si dávala určitě větší pozor. Ale já jsem prostě netrpělivý člověk a pak jsem s tím výkonem i celkem spokojená, i když to třeba není dokonalý. Pak mě docela baví to broužení, na který se dostaneme v druhé půlce videa. Tak, vidíte, už mám i druhou, zase ji trošku ladím, aby byly rovnoměrný ty paprsky. Vyhlazuju, aby tam nebyly seky od toho skalpelu. Úplně jemňoučce to prostě dotlačuju. Tím, že je to taková tuší plastelina, tak to jde celkem hezky. A když se to zahřeje, tak vlastně se ani neláme. No, nebo prostě, jak říkám, mám starou hmotu. Tak, takže ještě takhle to dočišťuju a
třeba nějakou látku. Každopádně zatím jsem je nechala uležet a zpracovávám zbytek kuličky, který tam mám, a vymýšlím, co s ním udělám. Do toho do strany koukám na seriál, teďka zase zjíždím přátele, takže to je taková jistotka, jistotka. Tak, zvlášť v době covidové jsou přátelé úplně super věc na uklidnění. Tak, a máme další rozpracovaný kousek a jdeme zase válcovat. Já jsem člověk, co všechno dělá prostě rovnou. Já nerada si dělám různé ty návrhy a jsem na to strašně líná. Určitě to chyba a nedoporučuju to. Pokud máte trpělivost, tak určitě si s tím tu práci dejte a vymazlete si to. Já prostě nikdy nevím, co z toho předem vyleze. Nemám moc velkou představu, jedu hodně podle intuice. Takže válcuju, válcuju, aby to bylo co nejvíce rovnoměrně hladký. Tak, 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 i to tak jako hladím, aby to bylo lesklý a hladký. Tak a co s tím teď? Tím, že se mi povedl hodně takový pravidelný kroužek, tak jsem si vyndala právě vykrojovátko, klasický na těsto, a vykrojila jsem do toho kroužek. Zase to vykrojovátko je potřeba namočit, aby se vám nepřilepila k tomu ta hmota. Vykrojila jsem kroužek, jemně skalpelem jsem ho vyjmula. Tak, ještě jsem to pak potřízla tím nožem z toho řezáku. To je dobrý právě, když pracujete na tom papíře, že se vám to pak jako nepřilepí k tomu papíru. Tak a mám vlastně kroužek a pak takový kolečko. A ten kroužek, říkala jsem si, jestli by to bylo zajímavý, takhle to jsou takový šedesátky, že by fungovaly spolu. Každopádně já jsem ten kroužek takhle trošku skřivila do takového oválku a ještě trošku jsem ho jakoby pokřivila, aby nebyl tak rovnoměrný. Ono je i docela hezký, když se to někde stenčuje, někde slusčuje. Tak a došla jsem si pro pomocníčka, přinesla jsem si krupicový cukr a tím to takhle zasypu. Jenom někde, nebo se to dá nasypat všude. A ten cukr tam teďka zatlačím. Ono je lepší to nejdřív tu plošku posypat tím cukrem a pak až z toho vyřezávat ten tvar. Ale jak říkám, já jsem prostě člověk kreativní a patlám to, jak mi to zrovna přijde pod ruku. Takže jsem teďka do toho ještě pořádně zatlačila ten cukr. A když to dáte potom do trouby vypéct, jo, tak ten cukr tam zůstane, ten potom vymijete vodou, se rozpustí, když je ta nábožnice prostě vypečená, a udělá vám takovou hezkou jakoby strukturu hrbolatou, nebo jak to říct, hrubou. Takže jsem to udělala takhle na část toho kroužku a teď jsem si říkala, co udělám s tím zbylým kolečkem. Dobrý je, že pořád můžete ještě upravovat ten tvar, než to dáte do té trouby, jak vlastně chcete, aby se vám to zapeklo. Takže jsem udělala takovýhle oválek. Dobrý je u téhle polymerové hmoty to, že když to vypečete, tak to nezmění ani barvu, ani tvar, nijak se to nesmršťuje. Takže v tomhle mi to přijde dost dobrý. A ještě jsem zkoušela tady ty střepatý náušnice takhle jakoby promačkat hadříkem, aby to udělalo tomu takovou strukturu. Takovou jemně jakoby, já nevím, jak to říct, takovou, ono to dělalo opravdu takový jemňoučký efekt, že to nebylo ani lesklý, ani úplně žíleně matný, ale dělalo to do toho takový malý jako vroubky. Ale hodně jemňoučkou prostě strukturu to udělalo. Tak teď jsem si řekla, co udělám s tím kolečkem. Zase jsem ho trošku pokřivila. A co uděláme? Jo, chci do toho udělat dírku. Nebo uvažuji si do toho neudělat jenom nějaký malý křivej tvar třeba. Prostě říkala jsem si, co s tím. Zkoušela jsem jenom v tom vyříznout takovou fazolku nejdřív. Fazolka. Tak, ale to se mi nějak extra nelíbilo, že jo? Aspoň myslím. Koukám na to. Ještě jsem to jakoby začistila a koukala jsem a řekla jsem si, že se mi to prostě nelíbí, a tak jsem vyřízla i ten zbytek, abych udělala jakoby celý ten kroužek jsem vyčistila. Tak a tím nám vznikl malý kroužek a dvě takový malý fazolky. Ten kroužek jsem zase začistila rukou, aby byl rovnoměrný, aby tam nikde nebyly od toho skalpelu žádný záseky. Úplně jemně, zase jsem ho trošku skřivila, říkala jsem si, že by to byly teda dva takhle oválky, velký a malej. Ono se to dá použít klidně i jako třeba na náhrdelník, jako přívěsek, nevím. Je to všechno opravdu o fantazii a není asi nutnost nutně využít
využít všechno, že když se vám to ve finále třeba nelíbí. Ale zkoušela jsem to, zkoušela jsem, co mi z toho vyleze. Takže tady ještě ladím ten druhý kroužek. Škrápu se pod okem. A teďka ty dvě fazolky jsem si řekla, že taky využiju. A že budou, že buď udělám nějak samostatně, jako takový mini náušnice. Tady zase do toho zatlačuju trošku ten cukr. A prostě uvidíme, co z toho vyleze. Takhle jsem to celý obtiskávala do toho cukru, který mi zbyl na té papírové podložce.
že je pružný, takže docela jakoby vydrží i jakoby tlak, takže se nezlomí a i když, jak vidíte, mám hodně, hodně tenoučky, tak se mi zatím nezlomily, nezničily a drží. Tak, co ještě, jak vidíte, tak takhle to vypadá ta finálně, nechce mi to pořád zaostřit, vidíte to, jako není to prostě dokonalý, ale mě to nevadí, dalo by se s tím brousit ještě strašně dlouho, ještě právě ručním pilníčkem a začišťovat a začišťovat a začišťovat. Tak uvažuji zase, jak to udělat, jestli z toho udělat takovýhle náušnice, nebylo by to taky špatný, ale nějak to na mě nepromlouvá, jo, takhle vidíte s kroužkama, a nebo použiju ty fazolky nad ty střepaty a to u mě vyhrálo. To u mě vyhrálo. Takže z toho si to vyrobíme. Pořád ještě přemýšlím, ale já už to vím, že tyhle nevyhrály. Tak, ty necháme na jindy. Tak a jdu si vyndat komponenty, který mám z obchodu korálky.cz. Různý kroužky mám, taky připravený kleštičky a samozřejmě vteřinové lepidlo. A ještě si tady hledám v taštičkách nějaký věci, malý nůžtičky, kterýma budu vrtat dírky. Bohužel nemám doma malý vrtáčky, takže jsem všechno vrtala jenom takhle malýma nůžtičkama, úplně jemně vyvrtávám dírky, abych spojila tu vlastně strapatou věc s tou malinkou, s tou ledvinkou, malinkou fazolkou a propojím je kroužkem. Dají se kupovat jak stříbrný, čistě stříbrný komponenty, tak ocelový. Není to zase takový cenový velký rozdíl, takže je to úplně na vás. Dá, můžete si koupit třeba i měděný nebo zlatý, jo, nebo s různým prostě povrchem, jak se vám zrovna k tomu danému šperku líbí. Já jsem zastánce poslední dobou hlavně těch stříbrných komponentů. Takže kroužek si připravím, roztáhnu kleštičkama a jdu do toho navlíknout. Klasika, někdy ty otvory jsou moc malý, takže to zase musím zvětšovat, začišťovat brouskem a tak. Když to moc brousíte, tak to fimo jakoby bělá, což není moc hezký, takže pak zase je hezký to jakoby jemně nějakým třeba ručním brouskem, třeba i takovýma těma brusnýma papírkama, který jsem zrovna doma neměla, tak to jakoby opravdu jemně dočistit do hladka. Dá se s tím prostě vyhrát, aby to vypadalo naprosto dokonale. Tak kroužek začistím a takhle to vypadá, takhle to bude vypadat. A teď ještě musíme na tu fazolku přilepit vlastně koncovku špuntík, aby jsme to mohli vlastně do toho ucha nastrčit, že jo. Tak já pokračuju u druhé náušnice, zase vrtám nůžtičkama dírku. Tak, já jsem člověk, co je hodně rukodělný, takže mám právě těle věcí doma spousty, jak těch komponentů, tak kleštiček, lepidýlek, ale třeba vrtáčky a brusný papírky nemám, to si musím někdy dokoupit, až někdy bude nějaká vhodná chvíle. Hodí se to. A těším se, že budu teďka vyrábět náušnice i kamarádkám různě k narozeninám a k svátkům. Protože si myslím, že to není vůbec špatný a když se s tím člověk dá větší práci, tak to opravdu může vypadat taky profi. Ale mně se to líbí i takhle, no. Takhle jakoby, no, já mám ráda takovýhle extravagantnější věci, no. Tak jo, tak jdeme přilepit špuntíky, mám takhle stříbrný špuntík. Jemně vteřinovým lepidlem tam nanesu vrstvičku, kterou tam rozmažu. Rozťukám a teď to najdu na správné místo a ještě to jakoby zatlačím do toho fima. Zase to fimo má výhodu, že je takový porezní, je takový lehoučký a krásně do tohoto vteřinový lepidlo přilepí, se zachytí a nemám problém s tím, že by to z toho upadávalo. To je na tom úplně skvělý. Tak necháme to uschnout a ještě vám ukážu perly, co jsem našla u rodičů. Co jsem vyrábila právě na vysoký takový vtipno šperky nebo na gimplu. Vyrábila jsem z boku a pak taky z takovýhle dřívek. Lepila jsem na to korálky, peříčka a různý aplikace a do toho takovýhle foto obrázky jakoby obličejů. Takže to jsem ještě našla u našich takovýhle šperky, co jsem vyrábila. Byly to brože, ale taky různý přívěsky, náušnice a tak. Tady ještě jedna. Tak různý takovýhle prostě kýčoidní věci. A jsem
hit. Tak a už jsou usušený, takhle to vypadá, už jsou vlastně uschlo to lepidlo a jdeme to nasadit a jdu vám ukázat, jak to teda finálně dopadlo. Líbí se mi, jak mi to ladí právě k brejlím a líbí se mi, jak jsou lehoučký a jsou prostě zajímavý, ta barva je nádherná. Tak doufám, že se vám video líbilo.